Takže ahojky. Dneska se ukážeme, jak udělat jakoby jako seznam obrazovky, protože tady jedna holčina psala jako jak se to vše natáčí a prostě jako jak natáčet ty dlouhý videa se zvukem. No takže jako nevím, co máš za telefon, ale taky to tam musíš mít. Vezmeš tady tohleto, takhle, buď tam máš seznam obrazovky, tam napsáno takhle tady. A tam máš možná, když to podržíš dlouze, tak tam máš ještě napsáno mikrofon. A když to zmáčkneš, tak tam je napsáno zapnuto. No a potom jenom prostě něco, nevím, co natáčíš za videjka. No a prostě potom tak normálně natáčíš a prostě máš dlouhý video, jak dlouho chceš. Děkuju za dokoukání, děkuju, že prostě aspoň mám ty 3 odběratele a prostě takový věci. Moc vám děkuju a pa.